Na no, všichni víte, je to další našeho single player let's play a tohle jsem tam tak z začátku, tak jenom abyste viděli, že je to teda otevřený, tak momentálně je tam 25 lidí online. Já doufám, že vám včerejší, jo, pro vás je to včerejší video, včerejší Intel pomohla s tím uh, opravit si Technic Launcher a s tím, aby vám přestal tam ten widescreen, nebo aby vám to přestalo dělat všechno, co to dělalo a podobně. A teďka ještě řešíme pár bugů, ale předpokládám, že pro vás dneska už by být nemuseli. Já v to doufám. V ideálním případě to bude vyřešený. Tohle se vás můžu spatky zpátky, protože to nepotřebuju. Tak, a, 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 a. jdeme, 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 něco zkusit dělat. Tak, bylo mi by psáno v komentářích, že do tady téhle cool věcičky bych mohl dávat bone meal. Tak, to je cool, tak to je hodně hustý. A už nás se někdo píše na tým spíku sakra. Tak jo, jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to. A vy víte, že mi víme, že máme bourmillů 7000. Takže budeme tak hodní. A teď mi prosím vás, neříkejte to, že když bych to maceroval, měl bych toho víc. Věřte mi, že 7000 x 3 je hodně. Takže to doopravdy moc mě netankuje o to, jestli tam budu mít daný úspornější recept a podobně. A já jsem šel dělat pattern. No, aspoň 10. Mezi tím, co se budou vyrábět, já skočím se podívat, co mi psalo na to a nebudu zpátky. Tak, dobrý, nic, nic podstatného. Většinou vždy, já to vždycky říkám, lidi, když mám nastavený AFK, tak většinou nemám čas a nebo dělám něco jiného. Tak, encode, clear, všichni spokojení. Jdeme tam na náš systém, a řekl bych, že by to mohla být efektivní cesta, jak se zbavovat Bounmílu. A jak jsme na tom, hele, už se nám to začíná zaplňovat. Pak možná uděláme ještě nějaký větší projekt článku. Tak dobrý, to by byla výroba bone mealu. A teď budu potřebovat export Basku. Žádnou nemáme, škoda. O toto to je složitější a musíme ji zase vyrobit od začátku. MI interface nemáme. Aspoň ze 2 se zejdou. Dobrý, určitě to vypadá, že to projde všechno. Tak export. A já myslím, že tady bude stačí basic. A jo, paranič. A teď uvidíme, jak to bude makat. Nevím, jestli nebudeme potřebovat ten lepší, a to z jednoho prostého důvodu. Tady totiž není vlastně to, že chceme kraftit. Přesně tak. Takže zpátky nahoru. E, E. Dobrý. A zmizni. A já budu potřebovat, abych udělal Precision, a budu potřebovat jeden Basic. Basic procesor. Tohle plus tohle rovná se pre Precision export. A věřte mi, že na efficiency kašlu. Tak, makej chlapečku, makej, makej. Jo, už ho to tam dává. Dva, jo, dobrý. Tohle se totiž za chvíličku naplníme, což je úplně luxusní. To ani nebude vědět jak. A pak už se to jenom naplní ten interní buffer a bude to jenom a jenom parádní. Možná uděláme další generátor a připojíme ho taky, aby jsme měli i nějakou větší spotřebu a větší rychlost výroby energie a teď už se to začne plnit za chvíli. Jo a už to začíná. To maká. Chodí to vlastně, jak vidíte, po třech, protože si to dokraftuje. Nebo dokraftá. To je jedno. Jo. A dobrý, a čemu se jdeme věnovat? Na plánu. Co bylo na plánu? Já jsem to zapomněl. Hmm. Ale. Jo, tohle bylo na plánu. To je jedna věc. Ale, tu věc, co jsem měl taky dělat, jsem už zapomněl, jak se jmenuje. Dragon and... Pick Energy Siphon. Ja, tohle to je věc, kterou budeme dělat. Lapotonic Energy Orb. A nebo Energy Orb Upgrade. Hm, tak to je jednodušší ten orb, když už tak už. Hustý. Tak to si vyrobíme pak. pane, to bude složitá věc. To bude jako dlouhodobější projekt na celý příští týden asi. Tak jo, my se teda jdeme pustit do výroby plate bending machine a podobných kravin. Tady vlastně ještě ne to, ještě začínáte teprve. Tak. Plate bending machine, max 32, to je pohoda. Budeme potřebovat ti kompresory. Tam, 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 tam. Ten jsem přesně nechtěl, tenhle jsem chtěl. Nemáme blok? Už Ušklívá to věc. Nein, mě došel Refined Iron, děláte si srandu. Dobrý, aspoň stack, protože... Kolik máme Ironu? 500, to je paráda. Takže zpátky sem, kompresor, machine block. Už ho umíme. A, a, a kompresor, tak raz a sakra. Já si se srandu, já ani základní obvod, jo. Jo, a mě došly ty kabely vlastně. Takže asi takhle, takhle, takhle. Paráda. Z2 taky, aspoň nebo taky částečný staky, to by mohlo stačit pro naše účely. 6 elektrických oborů, to by taky mělo stačit. A my jdeme udělat teda ještě jeden poslední kompresor. A teď už doufejme nám vyjde složit tady tohle zmetka. Jo, jsem zapomněl tohle z Conveyor modul, to ani nevím, co je. Jo, aluminium plate, to bude sranda, no. Ten nechci, 100% bych řekl, že refined iron plate bude jednodušší. A do prčice. Takže to musí udělat i jinak, protože na to nemáme matroš. Jo, takže to dají z obyčejního refined ironu. Co? Sakra, co nám chybí do Co tam bylo na vrchu? Sklo, do děláte si se nám máme sklo, jo? Aha. 64, makej, chlapečku, makej. No už to vidí, už to jede, už to maká. A jdeme Ti dát dokupy chlapečku? Dobrý. Jo a to musí přijít v ideálním případě asi semka. Jo. Tada. Musí. Já se skočím vyspa, dokud to jde. A vyřešíme, co dělat ti dál. Nebo já se ještě podívám na recepty. Zase projdeme všechny ty možné kraviny, které bychom mohli ještě prodělat. Uh, Arcane Pressure Plate. Jo, Obsidian Pressure Plate jsem teď chtěl přidat vlastně do modpacku. Vidíte, na to jsem zapomněl. Já na ně furt zapomínám. To je taky nevýhoda Mm Today. Teleporter. hmm Charge box. Let's see. Ha ha ha. fuzní reaktory. UV assembler Assembler. Hledáme, hledáme. Z tý co jste taky říkal, že bych mohl něco udělat? Hm. Hmm. hmm. A to je jedno, jdeme na, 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 na. Tohle. A jdeme udělat jednu věc, kterou jsem nestihl. A kterou jsem teďka ještě říkal na začátku, že bych chtěl udělat další. Je jeden z těch biofuel generator. Proč znám chyby piston, děláte si srandu? To už mám jenom jeden, no protože já je všechny využívám normálně, to člověk neví ani na co to používá. Ale hlavně, že se toho nějak zbavuje. Tohle bude zajímavý. Co porovneme. To je blbý. Čtyři baky ty toho. Uvěme to deprimovat, když o ně přijdu. Nebo ne. Hmm. O, oh, když se panete, vždycky takový dilema, no to jak to tam dám. A já mám pocit, že co udělám je, že vezmu tohle, rozbiju to, rozbiju tohle, a dáme toho zmetka strategicky tady odsud, kde tady, mu dáme single items craft plus jeden bone mílek a ten šoupneme, ne tady, ale jsem. Paráda. Teď se nám totiž naskýtá možnost použít další nestečko pro generátor sem. A, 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 a když už budu u toho, tak můžu udělat tohle. Tohle. Tak, tohle. A tohle. Yes. Což mi dává možnost. Už třeba jsem jeden kabel navíc. A ještě k tomu jeden cover dokonce. Tak, a když už víme, to jsem tady dál nechtěl. Tak, když už víme, co máme a co nevíme, co chceme, a Redstone Energy Conduit, ho nikdy nemůžu najít, a ho nikdy nevidím. Kriste, pane, ty ty tak složitý to tady najít. Jo, tady je. Ne, já to znám. Jo, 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 jo. Jo, jo, paráda. Harden gas, taká luxusní to věc. A jdeme naplnit nový kábliky. Jo, Glowstone přesně poslední věc, kterou bych potřeboval momentálně. Hm. Na druhou stranu víme, že co tady máme, tady je prázdná. Já na to taky vždycky zapomenu. Empty. Cool. Cool, cool, cool. Hmm, -hmm. A vždycky mi někdo píše. A kouzlem otočit a víc jít nahoru. Cool. A kouzem otočit zpátky. Protože ty putuješ do A ty putuješ zpátky. A já z vrchu potřebuju nasávat. Ti, což znamená otočit tohle dolů. A ne. Takhle a modrá je yeah. přesně tak. A když budeme u toho, tak budeme odsávat ze všech. Pará A jdeme plnití. Jak Já teď přemýšlím nad tím, co tam na vrchu, jak, to bude, jak to vlastně vyřešíme, protože to bude taky trošku komplikovanější zas. Tam do boku vlastně nepůjde už ta bio srajda, bio majda. Tady jedině semka. Ale jo, půjde to. Dobrý. A teď už jenom tebe tady. A ty půjdeš. Přes rožek a tady takhle. I já myslím, že to je dobrý. Všichni šťastní, všichni plní. Ty zásobuješ a ty seš zásobenej a doplňuješ se. Paráda. Biofuel už nám zase roste. Buffer je taky zaplněný. Všichni potvoráci, motoráci a generátoři fungují tohle nám furt stačí. Ta nám tu trošičku zahřejeme, ať už nám začne běžet. Prý když se to přehřeje, tak to nám ubírá srdíčka, takže to radši nebudeme riskovat. Ale i tak je to dobrý zatím. A tím máme všechno funkční, tohle můžu zrušit. Cool. A dejte mi chvilku zjistit, co budeme dělat. Jo, víte, co už mám vymyšlený plán. A jedna jediná věc, kterou jsem zatím od začátku hry ještě nevykraftil a kterou jsem zatím vždycky měl. A ani není tak vůbec to šitá. Tak jo, jdeme dělat. Procházel jsem si asi nějaký ty věci. Jdeme si udělat mining laser. A možná bych to i viděl, že bychom mohli začít s nukleárním reaktorem, protože ten by mě taky mohl zabrat trošičku času akorát uvidíme, no nic nestibuju. Ale všechno je možný. Night Vision Goggles, to jsou taky docela dobrý ty brále na noční vidění. Ale fungují jenom v noci, no, ve dne vidíte prd. Hearts, no, blbý název. Tak jo, jdeme na to, jdeme na to. Budu potřebovat nějaký ruby. A sakra, my jich máme fakt hodně. A kolikže že zrovna potřebuje ten zmetek? Dva a do prčic. Někdo, že máme tak málo rubínu? Do prčic máme minimum stovnu. No, to je jedno. Jeden, druhý. A? Uhu. Mining laser. Skočíme to někde nabít. Někde, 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 někde. Třeba sem. Uuuu. Panečku, tu ale A, na no, co bych to ještě mohl vidět, co bychom ještě mohli zaháknout? tolik věcí, co by se dalo dělat? Oje, oh yeah, kvantum svůj, na ten jsme zapomněli. A minimálně kvantum nožičky. Jo, doprčit, to jsem chtěl už šíleně dlouho. A už máme i docela dost, jakožto Iridia a podobně. Iridia a spol. Takže zkusíme se na to podívat. Naše nožky potřebují Iridium platey. Iridium platey se dělají šíleně složitě z Iridium plátů. Iridium pláty jsou Pride Burning Machine a Iridium Ingoty. Jo, dobrý, to půjde. I, R, I, Dium. 64 a aspoň otestujeme naši novou hračku, kterou jsme si udělali. Ústý. To funguje normálně. Tak, tak cool, necháme to makat. Mezitím dotankuju. A mezi tím se jdeme mučit s tím receptem. Ještě Iridium plát se dělá z Iridium plátů což je fakt úplně uchvatný. Implozní kompresor to radši řešit nebudeme. Iridium ale ingot. Složitý až moc. Rolling machine, no hol, to přežiju. 20. Dobrý. To je dobrý začátek. Zkusíme se podívat. Jo, já jsem ho nemusel vyhazovat, Plate. A já potřebu. Aloj nám dochází taky, očividně. A ty tam byl Diamond Dust. A já se pro jistotu ještě podívám, jako zrovna, že který ten Diamond Dust Pythonej to je. To je z Pulverizeru Diamond Dust. A nebo i z Macerátoru, Diamond Dust. Dobrý, takže to žere všechno. Chytrý to strojky. No, 10 stačí. Pro mě za mě zatím. Proto nějak moc nepotřebujeme. Tak. A co se dělalo v rolling machine, že? A bylo to takhle. Ale mohl jsem to už rovnou podělit čtyřma. No, hustý. Click to craft. Oh je. Yeah naše první iridium pláty a maky i ten poslední. Nožičky potřebují dva iridium pláty, což je paráda. To je jednoduchý. Nanosuit leggings, už bude horší, to zažere uhlí, jak na, až to pěkně nebude. No, hurá. Tum A... Kriste, pane, jak se tomu nadává? Plate. Carbon plate, hm, moc jí nemám. To se nevydařilo. Koulo. A jo, 2400 máme ještě, protože máme přístupný už ty farmy, tak už se nám konečně s tím dá tak něco dělat. Dobrý, naházíme zbytek odpadu semka. Tohle taky. A teď mě došlo. <totipravení> <totipravení> Kde já mám? Ten zbytek toho nanosuitu. Tady jsou i brkalhoty. I mi vás líto, chlapci, ale budete asi muset být přeměrování. A my musíme udělat. Machine block. Jeden druhý. Q a tom leggings. Já ja, nevyšlo nám to. Mě zajímá si nám to zažere, když jsou enchantovaný. A co je tam na vrchu? Jo, lapotron, tak, jeden nevěčný. Hmm. Takže jeden ten se bude hodit, diamantů máme dost. A jo, nemáme elektrický obory za změnu. No, 14, no, nevyšlo nám jich moc, ale to je jedno. Tak a já doufám, že půjdou. Jo. Teď se nám je to trošičku přemenuje. Ale teď už to budou doopravdy zasloužený i e Protože se s nimi bude běhat docela dobře. A nebo naopak blbě. Protože sami zjistíme, jestli bude lepší s pavrosujtem nosit pavrosujtácky nožičky, anebo kvantum sujtácky nožičky. Uvidíme na to. No. Běhá to docela solidně. A jak to běhá, když máme ty len sty? No já nevím. Tady ty nožičky mi nabíjí power armor, takže zatím zůstaneme u téhle. Hmm. A co jsme si mohli udělat? Botky to je rychlost a botičky jsou skákání vysoko, že jo? To by se nám hodilo možná i více, že to jsme mohli udělat první do prčíc. No nic, Iridium platey uděláme později, ale mezi tím asi uděláme Advanced Alloy. Alloy. Mix Metal Ingot. Kriste, pane, co s tím zase je? Ne, ne, ne. Prčíc. Recepty zlý a nevděčný. Wow, co to žere? To žere i steel pléty. to je dobrý. Hele, steel, bronz, aluminium. Takže steel, bronz, zinek. Jo, steel, bronz a tin, sakra. To jsou jak jenom dva. Jakže se dělají ty steel platey? to je stýl, jo, nečekaně. A jak jsme na tom s bronzem? 13, to není pěkný. Aspoň... 12, dobrý. Stýl... 12. Jo, ale tady už máme i 12 plateů, takže to nám to řeší jednoduše. To je bronz a teď jenom 12 kousků tinu. Raz, dva, no, tři, čtyři. Už dokonce ani nemám přehled o tom, jak jsme na tom s časem. To je dobrý, že tady vidím místa v inventáři, tak to stojí za to. A i to není zrovna nějaký pomalý stroječek, to se mi líbí. Tak, mezi tím se vyspíme a pak jdeme nalisovat ještě ty další. Spis, spí, spi. Dobrý. Tak, co, už jsi hotovej? Už je A už si nám dělají bronzový pláty. Taká ošklivá barva normálně. SNCU cín a to hm, měď kuprum hm. makej, makej, chlapečku, makej, makej jdeme si dělat trošičku aloju a doufejme, že nám jich budou aspoň trošičku stačit ty zásoby, co teď uděláme tak a to můžu udělat většiným kraftě, jako asi to nebudeme hrotit na vrchu byl Steel, dole byl Tin a uprostřed byl ošklivý bronz. A my jsme tady ingoty 24 kousíčků, to by nám mohlo vystačit. Tak, má chlapče. A já dám pauzu a podívám se, kolik toho máme. A máme 32 minut, což už je docela dost. No, spíš to uznačí konec téhle epizody. Tak jo, já doufám, že se vám líbila jakž tak, když občas vždycky zmatkuju, ale to je u mě zvykem. A jo, ode mě je to všechno a však to znáte. Hrajte Minecraft, nebo spíš hrajte Scraft, mějte se fajn a prostě jednoduše čau. A buďte tak hodní, hlasujte pro naše servery, máte odkaz v popisku videa, my budeme jenom vděční. A jo, je to teda všechno. Čau.